Arthur and the Minimoys, vtipně nazývaná jako Artuš a Mimoňové, je hrou podle filmu Luca Bessona. V té hře se stanete mladíčkým králem Artušem a společně s kouzelnými skřítky budete procházet tajuplnou říší, kterou tady právě vidíte, je tam hrozně moc trnů a bodláků. Lukáši, myslíš, že třeba tohle byly sny, který se zdály mladýmu králi Artušovi, že takhle chodí skrz trnový pouští? Těžko říct, já věřím, že sny mladýho krále Artuše by byly určitě zajímavý. Já, jestli se nepletu, tak ty Mimoňové nebo ty Minimoys, tak já si je pamatuju, že to tady jako bylo docela populární, takový malý figurky s těma takovýma vlasama dlouhýma vyčesanýma. Ale nevím, jak se to... Trolové teda. Trolové jsme tomu, myslím, říkali. No každopádně, evidentně je to někde populární, asi v té Francii, když to produkoval Luc Besson. A ta hra, no vypadá to graficky poměrně docela stylově, musím říct. Všimni si toho, že všude používají takový ten blur na rozmlžení veškerých objektů a všech textur, potom to jako finálně vypadá hrozně hnusně naopak. No tak mně se docela líbí. Je to takový líbí, efekt, asi, který se přejí hodně rychle. Je to pravda, no a to asi hodně záleží na osobním vkusu toho hráče, ale myslím, víš co, zase to dodává právě ten snovej pocit, jo, že jsi opravdu v té noční můře toho krále Artuše, kdy mu svítí hlava, nebo to je blond postavička, teď si nejsem jistý. Já si ani nejsem jistý, jestli je to král Artuš, možná to je nějaký ten skřítek zrovna. Celá ta hra, jak sami ostatně vidíte, my se k tomu nemáme moc co vyjadřovat, je prostě skákačka, ve které se mlátí a občas se vyřeší nějaký jednoduchý puzzle typu zatáhne se za páku a dveře se otevřou. Je docela smutný, že už i takovýmhle věcem se říká puzzle, protože to je zcela normální úkon vlastně. No já koukám, že tady už nejsou skoro žádný trny, tady už je trošku jako to magický hra. Právě vrtulník spustil humanitární pomoc. Aha, aha. To je docela politická hra tím. To je politická hra, teď musíš najít 3 klíče, aby si odemknul jedny dveře. Takhle to je velmi inovativní a originální nápad, ne, že bychom se snad chtěl Mimoňům vysmívat nebo si s ní dělat legraci. Já musím ale opravdu říct, že na to, že to pravděpodobně má být nějaká dětská nebo na děti zaměřená záležitost, tak to vypadá relativně hezky, že to není prostě nějaká odfláklá grafika a rychlokvaška. No já mám celkově s těma hrama podle filmu problém v tom, že obvykle jsou jenom vedlejším produktem, do kterého nikdo nevložil tolik energie, kolik by jako teoreticky i mohl, a dopadá to potom strašidelně. Co my jsme hráli teda Artuše a Mimoně, tak nás to ničím nefascinovalo. No já bych si to taky asi nezahrál, ale tak třeba prostě kdybych měl to dítě jako Farid Starman, tak možná bych to využil. Tak jo. Ale teď už odemyká první. Tak počkáme, co se stane. The circle of glowing dots around your character's icon is a countdown. It shows you how much longer you still have to wait before the lock will open.